Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého Let's Play. Vítám vás z Kobek pod starým severním kostelem, kde se mi povedlo najít frakci zvanou Železnice Railroad. Povedlo se mi vystopovat přes Stezku Svobody jejich úkryt a nalezl jsem i jejich vůdkyni, Desdemonu i další členy. Mám si promluvit s děkanem nebo s deaconem. Nevím, jestli teda deacon je děkan, mám takový divný pocit, že jo, tady máme Glory. A ty jsi kdo? Bubeník? OK. A hoši, vy tady jako, aha. Dá se tam někde projít, anebo tady, aha, to si děláte z trendu. Tohle je jako vaše základna, tady jakoby tahle malá místnost. To má být vtip, anebo... To je asi hloupý vtip. Tak jestli tohle je základna vašich operací a vy čtyři jste vše, co Railroad obsahuje, tak nejsem si jistý, jestli mi dokážete pomoci. Ale předpokládám, že asi, i když, že by někde jinde měli základnu, to se dá předpokládat, ale zase, proč by měli takhle složitě označenou, zabezpečenou, takovou jednu malou místnostečku. Tak když už, tak by to vedlo někam právě, kde budou mít nějakou základnu a něco, ne? Tady jako vůdci takovéhle organizace tady budou jakoby celou dobu čekat v nějaké malé kobečce bez ničeho. Jestli se tady náhodou objeví někdo, kdo by vystopoval tu jejich stopu. No. Promluvíme si tady s děkanem. Hey there. Hope you didn't mind the reception. When you tango with the institute, you gotta be careful when someone new gets on the dance floor. Jasně. Ale to chápu. Velitelka prostě musela být opatrná. Your leader was just being cautious. Exactly. Kind of killed our chance at a friendly first impression though. But it's all good now. I vouched for you. Nobody got shot. Jo, přesně tak. Všichni žijeme. I considered a close personal favor if you didn't sell us out to the institute. Neboj se. Thanks. Neuvažuju to. Nebojte se. Don't worry. I'll keep your secret. That's what I want to hear. So Dez wants me to make you a tourist. That's what we call someone who helps out with the odd job here and there. What a waste. Mám být turista. I'm just gonna come out and say this. Někdo, kdo pomáhá jejich organizaci. Super. Takže já teď budu členem asi 15 různých organizací, pro které budu plnit nějaké postičkovské úkoly. Vys to, co dělám pro Minutemeny a pokaždé, když se objevím někde poblíž, alespoň v rozmezí 10 metrů od Prestna Garveyho, tak už po mně křičí, že mám prozkoumat tam tu farmu, tam tu usedlo, protože všude chtějí moji pomoc. A předpokládám, že úplně stejný problém budu tady řešit s těmahle chlapkama. Ale nerad bych předbíhal, možná mě překvapí příjemně. Dobrá, poslouchám. You got my attention. I got a job. Too big for me? Just perfect for the two of us. You help me out, we turn a few heads, and then Dez invites you into the fold. Then, if you get into a bind and need some help, your buddies in the railroad got your back. Vy čtyři myslíš, nebo vás je víc? A co je to za úkol? What's the job? So, up front, the only thing I'll say is that it's gonna be a wild and dangerous ride. Aha. But probably nothing new for someone like you. Ani ne. No dobře. Sign me up dobře. Then. Perfecto. Let's meet up at the old freeway outside of Austin. Až tak daleko? I'll fill you in once you get there. Já to si prdel? Bože můj. No Glory, povíš mi něco ty? Saw some of your work along the trail. Not bad. For a human, that is. Pro člověka? Co ti myslíš? Jakože nejsem synth? Ty jsi synth? For a human? What do you mean? You were born in the wild human model 1.0. You ain't bad for that model. Not in the same league as us since. Ah, takže je synthka. Hey, not your fault. Huh. Dobrá. Wait. You're a synth? In the artificial flesh. And before you start with all the questions, the only thing I'll say about it is this. All those rumors out there are bullshit. I'm as real a girl as you'll ever meet. The only difference is I bet your assembly instructions were a hell of a lot more fun. Listen, you caught us out of shit time. We're still recovering from something I can't get into. We're a man down, though. And if anything Deacon said about you is true, I'd like you on our team.
Takže, že to synská tak se zdá jako v pohodě ženská, takže vidíme. Neží teda praskne v hlavě třeba a postřílí na všechny. Kdo ví. Žádné předsudky, mlčím, pokračujeme v konverzaci. A nevěříš děkanovi, Deaconovi? What? You don't believe Deacon? Given what I saw, yeah. He might be the real deal. I know Dez said we don't got room. But talk to Deacon. I'm sure he's got an angle. He always does. Dobře, díky za pokec. Se týče tebe, Desdemono. Desdemona. Come here again if you need to meet us. We'll know you're coming. Dobře. A kde je bubeník? Tady. Hey, can't wait to get out of this place. Gives me the creeps. A okej. Okay. Děkane. Rozumím, co si po mně chtěl. A máme se setkat Lexington Bell. Ježiši, tyhle, pěkný kus daleko. Tak se mezi tím podívám, co tu jiného má. Co je tu, mám ještě jiného? Zatraceně. Mám tady spoustu farem, které bych měl obhlédnout. Což jsou mini úkoly pro Minutemeny, což předpokládám, když tady tyhle věci vyřeším, tak to budou osady, které budu moc používat. To znamená další osady, které budu muset bránit, ačkoliv mě absolutně nezajímají. Pak tady mám tu combat zonu, kterou mám prozkoumat. Následně, ano, navštívit Nika Valentina už v jeho kanclu. Potom, promluvit si s tím paladinem, Dencem. Z Bratrstva Ocely. Promluvit si s Presnem opět, nevím proč. Asi pro mě má zase další tunu úkolu. A to je zdá se vše. Jo, ne. Promluvit si s ním, protože chceme převzít ten hrad. Takže jakoby spousta věcí k řešení, ale které rozjet? Co takhle se vydat sem a udělat si takový okruh a prozkoumat tady tuhle část mapy? Přece jenom teďka jsem se držel toho hlavního questu chvíli. A nebo bych se měl ještě posunout dál a promluvit si s Nickem Valentinem. Co říkáte, dámy a pánové? Tady je ta combat zona, tu jsem ale neobjevil ještě. Já myslím, že bych teoreticky mohl ještě jednou prokecnout Nicka Valentina. A uvidíme, co mi řekne, uvidíme, co mi bude chtít říct. Nemůžu odsud, samozřejmě, že nemůžu odsud, protože jsem v podzemí. A cestovat můžu pouze, pokud jsem na povrchu. Takže doufám, že si pamatuju cestu zpět. Mám pocit, že ano. A že se teda podívám po tom kostele, jestli jsem tu náhodou něco zajímavého třeba nevynechal. Třeba nějakého toho hulíka. Či dva, či tři. Tady toho ještě zdá se dost. Sakra, no tak to mám co dělat. Ježíš. Načítací obrazovka, nechci. Schody. A tady jsem byl. Takže schody a pak teda se podívám nahoru. Jasně, tady můžu přeskočit, takže tam něco 100% bude. A nechci kukuřici, díky. Mrtvola nic nemá. Dobrá, takže přeskočíme si na druhou stranu. Tam bude obrovský poklad. Mám jsem tam... Aha. Dobrá, jsem tu mohl normálně vylézt po schodech. Dobře. Ne, nechci se posadit vedle kostlivce. Chci si ovšem vzít dva náboje do brokovnice. To udělám mile rád. A to je vše. No tak už mi zbývá jenom jedno místo. A to je zde. Teďka jsem se toho dogmíta lekl. Vůbec jsem ho tam nečekal. Zase další z mnoha loadovacích obrazovek. Nevadí. Teď asi se dostanu... Jakoby asi nějak k té věži, možná, že tam půjde se dostat nějakým způsobem až nahoru. To je otázka.
Nechám se překvapit každopádně. OK. Tak jsem zda... Ne, už nejsem uvnitř. Tady jsem... Co jsi našel? Kam jdeš? Pip-boy. Uni mi, prosím. Peníze, peníze. Hýbou světem. A... Tady něco najdu? Ne. Novida. Ha. Nějaká snajperská puška. Očividně není moc dobrá. Najdu tady něco na té střeše? Tady dál jít asi nemůžu, to už jsem na té zvonici, řekněme. Si myslím, a to je asi tak vše, co... Ale pozor! Můžu se tu dostat, nebo to je jenom jakoby tak na oko? To je asi jen tak na oko. Nerad bych ale... A do prdele. Jsem v průšvihu. Už nahoru se nemůžu dostat. Takže teďka si někde rozbiju hubu. Už klouzám. Teď si musím rozhodnout, kde se vydám skočit. Tak nakonec. To nebylo tak strašné. A to nemám ani Power Armor. Trošku mi to samozřejmě ubralo, ale... Opravdu jenom trošku. A teď jsem zapomněl, co jsem chtěl udělat. Ano, chtěl jsem se podívat do Diamond City. Na tržiště teda, abych byl přesnější. A prokecnout teda Nika Valentina. Co pro nás má, jestli už teda nějak zkoumal tu mou záležitost a co třeba zjistil. Milimetr od levelu 18, takže už budu mít 3 skillbody, které budu moct investovat. Což se hodí. Zbraň bych teoreticky mohl odložit, ale... A tak jo, proč ne? Proč ne? Podívám se, jak jsem na tom z nosností, jestli potřebuji něco prodat. Asi bych měl... You again. All right, got plenty. Let's see what you have. Uděláme to. Uděláme to rychle, zbraně. Jenomže věc se má tak, že já potřebuju spoustu surovin na přestavbu Sanctuary a vytváření modů zbraní a podobně, takže spíš než prodávat bych potřeboval asi šrotovat. A Niku Valentine. Don't walk outside the wall undefended. Škola. High quality protection for safe. Swara, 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 swara. Ježiš. Sakra, to jsem zase na začátku. Počkat, já se musím vybavit, kudy se šlo k Nikovi. K Nikovi se šlo podle mě tudy. Kolem dugout inu. Tady nahoru, doleva. A tady už to bylo někde za rohem. A... Ne. Ha. Sdělí mi to mapa? Podle mě ne. Vida. Je to někde zde? A no, tady už vidím ten neon. To jsem slyšel měrnu na takový kus. A má teda asi pronikavý hlas. Vida. Nick? Šťastné shledání. Oh god, it's really you. Well, it's hard to mistake this mug for anyone else. No, to jo. You keep laughing at death. Someday death's gonna laugh back. Not as long as I got a few friends to back me up. You saved Nick, this agency, and my job. Thank you. Není začali. Zradosti. Hey, happy to do it. Yeah? Go diving into scary pre-war ruins all the time, then, no, v poslední době jo. Here. I know an amount wasn't on the table when you went out to find him, but you deserve a reward. Plus a little something extra. You know, Díky. If you're looking for work, Sofka. You don't mind putting on the detective hat? Nick sure could use a new partner. Whoa. One case at a time, Ellie. Our new friend needs our help first. All right, let's get down to business. Take a seat. Make yourself comfortable. Dobře. Posadím se. Mimochodem nabídli mi, že jim mám pomoct s nějakýma jejich případama.
Jasně. Tady to je divné, protože všechny tyhle čtyři věci jsou věci, které obsahují nové informace a já bych mu ideálně jakoby řekl vše, aby teda měl ucelený příběh, ale dobrá, moje žena byla zavražděna. Murdered. She was trying to keep them from taking Sean and they just It's okay. You don't need to say anything more. So, we're talking about a group of cold-hearted killers, but they waited until something went wrong to resort to violence. What else can you tell me? Takže okay. Ano, byla tam ženská a chlap. Moc toho neříkali, ale nazvali mě zálohou. Co si vzpomínám, oni říkali něco, no, kdyby se něco pokazilo, máme tady ještě zálohu a ukazovali na mě. There was a man and a woman. They didn't say much. But I remember they called me the backup. So we're talking a small team, professionals. The kind that know to keep their lips tight when they're on the job. No, očividně nedrželi jazyk za zuby, když řekli věc, která by mohla vést k ním. Anything else you remember? Ano, byl jsem ve vaultu, když se dostala 111. We were in a vault when it happened. Byli jsme zmraženi. Vault 111. It was some kind of cryo facility. You were on ice. Huh? Yeah. More importantly, you were underground, sealed up. It's a lot of obstacles to get through just to take one person. Anything else you remember? Hledám mého syna. Má méně než rok. Proč by ho někdo unášel? A ještě jakoby takhle složitě. Why would anyone take him? Good question. Why your family? Přesně, proč moje rodina, proč to dítě? Když tady určitě bylo spousta jiných dětí lépe dostupných. No samozřejmě, že to není náhodný u nás. Whoever took your kid had an agenda. A lot of groups in the Commonwealth that take people. Raiders, super mutants. Z těchto všech institucí si myslím, že institut je zrovna ten, který by to mohl mít prsty, protože jako supermutanti to určitě to nebudou, banditi to určitě nebudou. Myslí si, že institut by mohl být zodpovědný? Well, they're the boogeymen of the Commonwealth. Something goes wrong, everyone blames them. Easy to see why. Those early model synths of theirs strip whole towns for parts, killing everything in their way. Then you got the newer models, good as human, that infiltrate cities and pull strings from the shadows. Worst of all, no one knows why they do it, what their plan is, or where they are. Not even me. And I'm a synth myself. A discarded prototype, anyway. Prototyp, takže ty jsi prototyp. Zahozený prototyp, huh? You're a prototype? As far as I know. Never seen any other synth like myself. There's the older ones that are dumb as rocks and all metal, and there's the newer ones that are almost human. I'm somewhere in between. Někde mezi, no. A neříkej mi, že o nich nic nevíš. You don't know anything about them? Really? Some kind of security setting strips or blocks out those memories. And it's not just me. Any synth that gets trashed, left behind or escapes the institute has the same problem. Probably some kind of pravděpodobně. Každopádně potřebuju najít Shauna. Either way, I need to find Sean. You're right. The speculation is getting us off track. Let's focus on Ježíš, what you saw. Jak vypadali, tak to už si nepamatuju. Ten týpek měl, myslím, krátké vlasy. Okay, to si sice nepamatuju, ale vzhledem k tomu, že se to ta postava pamatuje? The woman was dressed in I think it was a kind of hazard suit. The man had some sort of metal brace on his arm. Maybe some kind of improvised armor? A lot of hired guns do that to look. Bohužel, předpokládám, že to dělá spousta lidí. Not many mercs can afford something that fancy. No, to je pravda. What else do you remember about them? Co si pamatuju? Jo, jasně, jeden z nich přišel přímo ke mně oholený a jizva přes levé oko? Tu jizvu si nevybavuju. Bald head. Scar across his left eye. Wait. It couldn't be. You didn't hear the name Kellogg at all, did you?
Možná, ale nevybavuju si. Might have. Everything was foggy. It's way too big of a coincidence. Ellie, what notes do we have about the Kellogg case? The description matches. Bald head, scar, reputation for dangerous mercenary work, but no one knows who his employer is. And he bought a house here in town, right? Určitě to jediný. Yeah, that's right. Bandita, the house in the abandoned West Stands. Který je holohlavý a má jizvu. Proč by to nemohlo být on? Že to dítě, které s ním viděli... Já jsem trošku mluvil a nevnímal jsem tu poslední část, co říkali, ale z toho, co jsem zaslechl tak lehce, že byl viděn s dítětem, které mělo 10 let. A proč by to nemohlo být Sean? Když... Protože oni ho jakoby... To vypadalo, že jakoby já jsem se z té kryokomory dostal až po nějaké době, co oni unesli toho Seana, takže jakoby nějaká doba asi utekla, zatímco já jsem byl ještě chvíli zmražený. Tím pádem on už mezi tím zestárl víc, zatímco já jsem byl v tom zmražovacím zařízení. Takže klidně může být starší, no. You said he lives here? He's still že tady in town? Žije? Both vanished a while back. Zmizeli, aha. No, ten dům je tady. Let's you and I take a walk over to Kellogg's last known address. See if we can snoop out where he went. Security doesn't really go to that part of town, but you two should still be careful. I always am. Okay. Následuj Nika. Tak, dámo, loučím se s tebou. Měj se pěkně, Ellie, určitě se ještě uvidíme. Vemu si tohle, jestli vám to nevadí. Vemu si i tohle, jestli vám to nevadí. Vemu si i tohle, jestli vám to nevadí. Vemu si všechno, co tu není přibité, jestli vám to nevadí. Robko fan jsem četl už, ale můžu... Nečetl. Tak si ho vezmu. A přidala mi to hru... Holotape se hrou do Pip-Boye. Fajn. Sice já nehraju, ale můžu to zkusit. Jestli si na to někdy vzpomenu. Teď ale musím nasledovat Nika. Máme se... Se teda divím, že Nick se tady pohybuje. Hodě, když jsou tady všichni tak paranoidní a nenávidí synty. Clean, thorough. Has no enemies, because they're all dead. Except you. 9-1 odds says he's our man. It's more than just you identifying his distinguishing features. The MO is all him as well. Leading a small team to kidnap a baby and leaving one of the parents alive for later? Not many mercs in the Commonwealth can pull that off. Zajímavý autobus. Školní autobus. Odsaď jsem ještě město neviděl. Pěkný výhled teda. Kam teda pokračujeme? Pokračujeme. Aha, to je teda ten jeho dům. Tak. No, já bych to zvládl taky asi. Nebo ne, mám ten master už skill? Nebo mám? Jo, myslím, že mám. Dobře. Loctite. Do prdele. No way I could pick this. No luck? Guess we'll need to find the key. See that platform in the distance near the city entrance? That's the elevator to the mayor's office. Víš ty co? Why don't you go ask around there? Víš ty co? Já stejně budu potřebovat. A ten perk prostě jednou dříve nebo později vložit sem. Takže. Nemám splněny požadavky, level 18 můžu mít až. Ježiši! Level B! Vidíte to? Vidíte to, co já? To je vtip! To snad není možné. Jak se dá? Co nejrychleji získat trošička zkušeností? No, bohužel. Dobrá. Dej se na to tohle. Aha, tak ne. Aha. Mně se tam ukázalo, co mám udělat a teď nevím, co mám udělat.
Mám prostě získat ten klíč, ale... Já myslím, že se mi tam ještě objevilo co konkrétně. No nevadí, nevadí. Sejdu dolů tady. Seskočím. Uh-oh, tady jsem... Mám jít k starostovi výtahem. Jedem. Tohle je teprve výhled. Starosto. Jdu na návštěvu. Potřebuju klíč. Hele, Piper, co tam děláš, holka? You ever think maybe you could get a man's attention easier if you use softer words, honey? Maybe shout a little less. Oh, that reminds me of this article I'm writing about the mayor's affair with an airheaded blonde. Oh, look who it is. What brings you to the mayor's office, huh? Co myslíš? Potřebuji najít týpka jménem Kellogg. I'm trying to track down a man named Kellogg. Interesting. That's the guy who bought the house in the abandoned stand. Jo, to vím. Nemáš na hrou klíč. Zájem. Potřebuji mluvit s majorem okamžitě. Nejdřív bych mohl něco ukrát. Ne, promluv. Mayor McDonough? Ah, yes. I remember you. Our new arrival. I wish I... Jak mi můžeš pomoci? I'm looking for a key to a house in the city. I assume the mayor's office has a copy. Well, we don't have every key in the city. Where would we put them určitě. All? Máte nějaké. Besides, every citizen in my city has a right to their privacy. Na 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 na. Takže bohužel nemám teďka na sobě ty charisma hadry. Takže mi to nepomůže, ale zkusit to můžu. Please, Mayor McDonough. This man Kellogg kidnapped my son. I need to find him. I see. I'm sorry, but... Jasně. Takže nepomůžeš prostě. So that's it? You're not... Security is part of what keeps Diamond City above the petty squabbles and misfortune. Sure. Dobře, takže za 200 pade. I understand. You have rules. Maybe for the right amount. You can bend them a bit. What? How dare you? Fuh. Tady hajzlík. Thanks for nothing. I know it's disappointing, but I have to... Nemluv na mě. Protože ti to ukradnu. Vypadni, otoč se. Kde to máš? Tady. Dobře, takže já se tady podívám zde. Jestli tu něco nenajdu. Co zajímavého třeba. Třeba jako klíče. Jsou tady někde? Nejsou tady. Tady jsou možná klíče. Ani budou bez tak v tom sejfu. No, vložím si to. To je debil. On se prostě teďka neotočí. Teď jsem schovaný. Uložené to mám, tak to zkusím. Jsem, bylo tam napsáno, že jsem hidden, že jsem schovaný. Ne, dolů musím asi. Ty vole, tak nahoru. Ještě nahoru? Tak to si děláte srandu, tak to už není možné. Klíč ke Kellogovi. Tak když už tady kradu, tak potřebuji i náboje. Dobrá, to si zbytek si můžeš nechat, kámo. Jo? Tak, ahoj. Věda. Myslím, že tohle bylo mnohem lepší, než... Hej. Tohle bylo mnohem lepší, než zaplatit za to 200 pade. Prostě jsem si to jednoduše ukradl z jeho sejfu. Problém vyřešený. Akorát, já se potřebuji... Ne, pozdě. Potřeboval jsem vyskočit tam nahoru, abych mohl se skočit tady dolů. No. Nevadí. Nevadí. Nevadí, já se tam nějak dostanu prostě. Kudy tudy? Asi to musím trošku obejít všech. Mhm, to
teda trošku více to obejít, ale... Tak, čekáš tady? A ty mi řekneš, že to přišel na způsob, jak to otevřít. Jo. Jde se dovnitř, nevím, co tam zjistíme. Něco bychom tu mohli zjistit. Něco. To si vemu. Všechno beru. Teď už beru vše a všechno musím sešortovat, protože ty suroviny potřebuju na stavění Sanctuary. A tu máme dveře ven. Počkat, kudma my jsme přišli. Jo? Hotplate si vemu. Tohle si vemu. Jo, ale nebylo tu nic, takže jdeme nahoru. Tady máme. Asi tady spalo to dítě, tady spal on. Tlačítko. Dívám se, hledám. Nenacházím. Když to přesunu, nemůžu to přesunout. Sledujte se mnou, vidíte tu nějaké tlačítko někdo někde? U postele? Na zemi, na stěně, na stropě? Někde tam? Tu nic nevidím. Tady něco je. Židle. Tak jsem v koncích asi. Teoreticky. Vida. Look at this. All of a Merc's favorite things. Beru náboje. Ne, teď mi stojíš v cestě kam, ale vemu si s tím paky určitě. Co tu máme? Nuka Cola. No dobře, no. To budou nějaké drahé nějaké. And cigars. San Francisco Sunlights. Interesting brand. Won't lead us anywhere on its own, though. Víš, že tady trošku plno, nemyslíte? Já bych tady jakoby... Uhněte mi. Šišmarja. No kašery, nechci. Chci se podívat. Pryč. Náboje. Nuka Cola Quantum. Nechci, ale můžu je prodat. Můžu ty Nuka Coly můžu prodávat, takže je vemu. Ne, nebudu s tebou teď mluvit. No dobře. Nějaké nápady? Any suggestions, Nick? What about dog meat? Commonwealth mutt like him. Jo, dog meat by mohl něco zachytit. Well, dog meat seems eager for the job. Before you head out, I know this is personal business. If you have to face Kellogg on your own, just say so. Ale jo, možná mi můžeš pomoci určitě. I want you with me on this, Nick. All right. Let's get that bastard. This is your show from here. Ukážu ti. Dog meat. Get the scent, boy. Čichej. Máš něco? Got something, boy? Dogmeat prchá. Mám level? Paráda. A následuj Dogmeata. Tak jdeš nebo nejdeš? Jde, on si akorát sedl. A co si odpočíne? Super, takže Dogmeat je na stopě. Prchá, ani na mě nečeká. Každopádně pro tento díl to bude vše. Děkuji vám všem za pozornost. V dalším díle se možná střetneme s Kellogem, pokud Dogmeat ví, co dělá. Já věřím, že ví. A
Uvidíme, bude to určitě zajímavé každopádně. Děkuji vám tady za pozornost a brzy zase naviděnou, naslyšenou.